Posloucháte páté vydání podcastu 106 od protikorupční organizace Transparency International. Od mikrofonu vás zdraví Martina Foldinová. Dnes se zaměříme na investigativní kauzy, kterým se v posledních letech Transparency věnuje. Osvětlíme situaci ohledně střetu zájmu premiéra Andreje Babiše, připomeneme regionální operační program Severozápad a rozebereme vedoucího kanceláře prezidenta České republiky Vratislava Mynáře. Do studia dnes za mnou dorazil Milan Eibl, vedoucí analytik České Transparency International. Milane, ahoj. Ahoj. A na úvod by mělo padnout, že česká pobočka Transparency je poměrně unikátní v rámci celé globální sítě, a to díky vlastnímu investigativnímu oddělení, na které pak může navázat samotná právní expertíza. Milane, co obnáší pozice vedoucího analytika v Transparency a jak vypadá tvá náplň práce, po případě tvých kolegů? Transparency má strašně široký záběr aktivit, které se odehrávají, povětšinou lidi o tom můžou právě vidět z těch tiskových zpráv. Nicméně ty střeva té organizace tak se soustředí primárně na tu právní část, to znamená právníky, kteří jsou schopni analyzovat ať už přicházející legislativu nebo nějaké úkony, které se dějí v rámci těch kauz. Následně projektoví manažeři, kteří právě vedou ty jednotlivé konkrétní projekty, a pak jsme tam my jako analytici, kteří se soustředí na ten zbytek. To znamená informace, které nejsou úplně právní povahy, ale jsou například majetková propojení politiků, zjišťování informací, které jsou někde ve veřejném prostoru, ale nemají k tomu právníci nebo jiní spolupracovníci přístup. Je to takové, já tomu vždycky říkám expertní googlování, protože do jisté míry my opravdu jenom jsme u toho počítače a zjišťujeme informace, které by se jinak nedostaly ven. Snažíme se ty veřejné zdroje analyzovat, získávat z nich jednotlivé střípky a poskládávat právě dohromady nějakou mozaiku, ze které pak může vzniknout nějaká investigativní kauza. Jedno z nosných témat dnešní 106 bude osvětlení situace ohledně střetu zájmů premiéra Babiše. Jakým způsobem je vlastně v české legislativě zakotveno porušení zákona o střetu zájmů? Jaké u nás hrozí postihy? Předesílám akorát, že nejsem právník, takže pokud bych řekl něco, co není úplně přesné, tak se předem právníkům omlouvám. Nicméně ten zákon o střetu zájmů zrovna v té instanci, která se týká premiéra Babiše, tak je postaven tak, že v případě porušení toho střetu zájmu, tak mu hrozí administrativní pokuta až do výše 250 tisíc korun. Závěrečná zpráva auditu potvrdila, že premiér Andrej Babiš je ve střetu zájmů. Oficiální zprávu zveřejnila Evropská komise. Ta se Babišovým podnikáním zabývala více než 2,5 roku. Firmy z holdingu Agrofert tak podle zjištění auditu nemají nárok na evropské dotace. Kauza ohledně možného střetu zájmů předsedy vlády Andreje Babiše je velmi zdlouhavá a v tuto chvíli už poměrně chaotická. Já se teď pokusím o stručnou rekapitulaci české linie téhle problematiky. V srpnu 2018 byl podán první podnět v souvislosti se střetem zájmů pana Babiše. V tomto případě šlo o městský úřad Černošice, který rozhodl, že premiér Babiš ve střetu zájmů je. Andrej Babiš se odvolal, věc byla postoupena nadřízenému krajskému úřadu Středočeského kraje, který to následně opět vrátil Černošicím, a celé kolo s odvoláním pana Babiše se ještě jednou opakovalo. Nakonec krajský úřad Středočeského kraje věc finálně zamítl. Tak Milane, co následovalo dál? Poté, co to Středočeský kraj finálně zamítnul, tak se zdálo, že ta
vlastně celá ta linka premiéra tak je ukončená. Nicméně my jsme pak podávali ještě návrh na nebo podnět pro veřejnou žalobu právě nejvyššímu státnímu zástupci, protože on má tu možnost, že pokud existuje nějaký případ, který je ve výsostném veřejném zájmu, tak aby se dostal přímo k soudu, tak on tam může tu věc posunout. To byla ještě taková ta extra část, protože nešlo o střet zájmu nějakého poslance nebo ministra, ale byl to ta vrcholná špička exekutivy, která se nacházela ve střetu zájmu. A tak jsme to dávali tedy i Pavlu Zemanovi. Pavel Zeman jakožto nejvyšší státní zástupce, tak nakonec řekl, že v tom nespatřuje ten vysoký veřejný zájem. Nicméně součástí i toho neoficiálního odůvodnění, tak ale i on sám přiznal, že Andrej Babiš je ve střetu zájmu a že z jeho pohledu on ve střetu zájmu je, pouze on tam nespatřuje tak velkou společenskou nebezpečnost pro to, aby to opravdu dával jako žalobu. Vzhledem k tomu, že tohle to byla nová informace, tak jsme se pak obraceli ještě zpátky na ministerstvo spravedlnosti s tím, aby ministerstvo spravedlnosti teda nějak reflektovalo tohle zjištění, protože do jisté míry byla to nějaká kapacita v tom právním oboru, která řekla ano, on opravdu ve střetu zájmu je a to rozhodnutí Českého kraje je chybné. Bohužel ministerstvo spravedlnosti řeklo, že tohle to není úplně nějaký relevantní argument a celou věc ukončilo. No a my jsme se mezi tím, jsme se vlastně dívali, jak pokračuje ten střet zájmu a jak to můžeme vidět všichni, tak stále pokračuje, Andrej Babiš ho odmítá vyřešit. No a tak jsme se vlastně koukali, že ten střet zájmu nekončí. Je to podobné vzhledem k tomu, že to je vlastně správní řízení, to znamená, není to trestný čin, ale je to nějaký přestupek, tak je to takové, že byste parkovali někde na zákazu stání, třeba na invalidovi, oni by vám řekli, že no, dobře, tak tohle to není tam ta svislá značka, takže vy tam můžete stát, protože to vlastně není invalida. Nicméně vy byste tam stáli dál a odmítli byste to auto odparkovat. No a tak jsme si společně právě s právníky jsme měli detailní diskuzi, ze které právě vyplynulo, že bychom měli znovu i s těmi výsledky evropského auditu, to znamená s tou evropskou rovinou, která opět potvrdila, že je ve střetu zájmu, tak jsme se rozhodli tyhle ty nové informace dát do takového nového balíčku a ten podat zpátky do Černošic. To znamená v tuhletu chvíli, ačkoliv Černošice jednou rozhodli a Středočeský kraj to zamítnul, tak my jim vlastně podáváme na znovu tento podnět, akorát s novými informacemi, kvůli tomu, že ty nové informace do jisté míry i vyvrací to rozhodnutí Středočeského kraje. Tak teď se podívejme spolu na tu evropskou linii problematiky. V srpnu 2018 podala Transparency už druhý podnět, a to přímo k Evropské komisi, která na jeho základě zahájila šetření. Dostavilo se zastavení dotací pro holding Agrofert, který následoval výsledek auditu Evropské komise, který hovoří jasně, Andrej Babiš je ve střetu zájmu. Milane, co se bude dít teď, protože tady máme dvě vlastně odlišná rozhodnutí? Do jisté míry tohle je strašně bezprecedentní situace. Premiér České republiky nebo premiér členského státu tak byl sice seznán vinným ze střetu zájmu, ale Evropská komise reálně nevydala to rozhodnutí. Ona jenom zveřejnila audit. To je vzhledem k tomu, že pokud by Evropská komise vydala nějaké oficiální rozhodnutí, tak je žalovatelná. To ale Evropská komise nechtěla, protože pak by bylo jasné, jak Česká republika, vzhledem k tomu, jak se ministryně pro místní rozvoj vyjadřuje o tom, že bude podávat žaloby na všechny strany a bít se do posledního slova, tak Evropská komise tohle to nechtěla připustit a tak do jisté míry vlastně vyhlásila ten výsledek bez toho, aniž by ho skutečně vyhlásila. Ona oficiálně zveřejnila ten audit. Součástí toho auditu jsou doporučení té komise, které má Česká republika naplnit tak, aby se narovnala ta celá situace. No a teď v těch obecných obrysech tak Evropská komise bude chtít, aby Česká republika naplnila všechna ta doporučení, která v tom auditu jsou. Pro nás ten hlavní indikátor toho, že se naplnily všechny ty doporučení, bude znamenat, že Andrej Babiš přestane být ve střetu zájmu. To znamená, že buď odstoupí z politiky, nebo prodá Agrofert. To je ta jednoduchá věc. Nicméně složitější je, že česká strana teďka tvrdí, že některá doporučení naplňuje, my nevíme úplně přesně která, a některá ještě o nich vedou teda debaty s Evropskou komisí.
Součástí toho, ale aby to vůbec nebylo jednoduchý, tak vlastně Evropská komise nebo celá Evropská unie se dohodla na tom, že dotace, evropské dotace, tak budou mít takzvanou rule of law podmínku. To znamená podmínku dodržování právního státu. A to, co se odehrává u nás, to znamená neschopnost nějak identifikovat a eliminovat ten střet zájmu, tak může být vnímáno jako porušení principu právního státu, takže nám by v budoucnu mohla jako přijít stopka úplně všech dotací, protože my bychom nesplnili vlastně ty základní podmínky pro to, aby se to rozdělovalo. Evropská rovina vlastně vůbec nebere v potaz to rozhodnutí Středočeského kraje, protože i když se to nahoře sbírá u toho střetu zájmů premiéra Babiše, tak jsou to ale z jejich pohledu dvě různé věci. To znamená pobírání dotací a to, na co my jsme odkazovali, tak bylo vlastnění médií. Střet zájmu. Další z vykonstruovaných kampaní je kampaň o mém střetu zájmu. Ano, mám střet zájmu. Ale já ho nezneužívám. Já jsem do politiky nechtěl. My jsme to teď už lehce zmínili, premiér Babiš i nadále výsledky toho auditu Evropské komise odmítá. Jak dlouho vlastně ještě může taková kauza trvat? Nehrozí tady spor na několik dalších let? My když jsme podávali ty podněty v roce 2018, tak jsme si mysleli, že to je věc na několik měsíců. A bude jasno, jestli my máme pravdu nebo ne a posuneme se dál, budeme řešit něco dalšího. Bohužel ani v tuhletu situaci já nejsem schopen říct, kdy ta celá kauza skončí, protože pokud máme znovu, vlastně ten spis se znovu otevřel v Černošicích, to znamená i ta česká linka je otevřená, tak u té evropské, ačkoliv jeden audit už je hotový, takhle ještě ten druhý audit k těm nenárokovým zemědělským dotacím, takhle ještě stále běží. A tam má být vyhlášeno smírčí řízení, tam ještě vůbec to bude na roky a roky, než se dostaneme nějakého konce. Nicméně v případě toho skončeného auditu, tak je otázka, jak dlouho bude probíhat ten ping-pong mezi Evropskou komisí a českou stranou o tom, jestli jsou naplněná všechna ta doporučení. To je vlastně jediná ta vidina toho, jak to bude skončeno, takže buď budou veškerá doporučení naplněna a tímto Evropská komise tuhle tu linku bude moct uzavřít a říct, dobře, my jsme něco zjistili, česká strana to naplnila, můžeme se posunout dál. A nebo mezi tím samozřejmě nastane situace, že Andrej Babiš přestane být v té pozici ministra, respektive premiéra. A to znamená, že by se na něj nemusel teoreticky vztahovat už ten střet zájmu a tím pádem oni už nebudou mít tu incentivu vlastně dál tuhletu věc řešit, protože ona se vyřeší sama. Jak to v tuhle chvíli vypadá konkrétně s dotacemi pro Agrofert? Jsou zastaveny, bude se muset nějaká část už těch schválených vracet? Zase u dotací asi bych si to rozdělil jenom na dvě linky a to jsou takzvané nenárokové a nárokové. Ty nenárokové jsou všechny, kde musí ten uchazeč podat nějaký návrh projektu, co vlastně chce dělat. To byla přesně linka na ten skvělý toustový chleba, inovační postupy a tak podobně a tak podobně. A to jsou dotace, které jsou teď předběžně pozastaveny už z prosince 2018, a tím zveřejněním auditu, tak sama Evropská komise jasně deklarovala, že cokoliv, co by teď měl být projekt Agrofertu, tak nebude proplacen z té evropské strany, protože doteď nebyla naplněna veškerá ta doporučení, to znamená, oni nemohli uzavřít to auditní nápravné šetření. Až budou uzavřeny veškerá doporučení a střet zájmů bude vyřešen jak na té individuální babišovské rovině, tak i na té systémové, to znamená těch kontrolních orgánů, tak v tu chvíli bude moct Agrofert možná i požádat znovu o dotace, protože ta věc už bude nějak vyřešena a jinak nastavena. A pak jsou ty druhé, to jsou ty nárokové dotace. A ty nárokové dotace jsou právě v zemědělství zjednodušeně se tomu říká na hektar a na krávu. To znamená, pokud nějaký zemědělec má nějaké pole a na tom má nějaká zvířata, tak jemu z toho vzniká ten titul, že může dostat peníze z Evropské unie bez toho, aniž by o ně žádal tím návrhem projektu. Prostě jenom kvůli tomu, že je má, tak je dostane. No a
Tam je právě druhá, snad ještě zajímavější rovina, a která tu celou věc ještě o to víc komplikuje. Andrej Babiš totiž aktivně tyhle ty nárokové dotace na nové programové období, tak on je aktivně domlouval s těmi ostatními politiky. Takže on seděl přímo u toho stolu, kde se domlouvala výše těch nárokových dotací, kolik se těm zemědělcům bude platit, kde bude strop a tak podobně a tak podobně. No a tenhle ten finanční rámec je na 7 let, a pokud bychom důsledně uplatňovali střed zájmu a jeho prevenci, tak by to znamenalo, že ačkoliv Andrej Babiš udělá úplně cokoliv teď, tak by ale Agrofert 7 let neměl pobírat žádné přímé dotace, protože Andrej Babiš byl ten, který vyjednával přímo tu částku, kterou Agrofert dostával skrz své dceřiné společnosti. Stalo se vlastně už někdy v novodobé historii naší země od roku 89, aby se některý ze členů vlády dostal do podobné situace, ve které je teďka Andrej Babiš? Ono to dost souvisí s indexem vnímání korupce, který Transparency vydává každoročně, kdy my jsme vždycky upozorňovali na to, že tady probíhá postupná eroze té politické kultury, vnímání korupčních rizik, mezi které právě spadá i ten střet zájmu, a že se rozvolňuje i ta, nebo snižuje se laťka toho, co je vlastně vnímáno jako problém. Ještě pár let zpátky, tak za to, že někdo odklonil pár nemovitostí kvůli rozvodu, tak se do 2 dnů následně odstupovalo. Minister, který tohleto prohlásil, tak musel odejít, nebo respektive odešel sám. Teď jsme byli svědky toho, že pan Arnberger vlastně 14 dní exhiboval o tom, že to bylo vlastně jenom jako administrativní chyba, protože on něco zaškrt nebo se něco nepropsalo. To je prostě, to je tak strašně nízká laťka, že i v té situaci můžeme mít premiéra, který je trestně stíhaný, který je ve střetu zájmu, a stejně on může do veřejného prostoru tvrdit, že neodstoupí, protože prostě se mu nechce. A to do jisté míry, ano, abych odpověděl na tu otázku, tak jo, je to bezprecedentní, protože nikdo nekumuloval takovou moc a zároveň takovou aroganci v tom, že prostě neodstoupí, ačkoliv těch problémů, které jsou na něm nastřádané, tak to jsou spisy. Pokud bychom si dali, nevím, prvních 10 ministrů, kteří kvůli něčemu museli odstoupit, tak když si jako zkombinujeme do jednoho balíčku, tak ani to nestačí na všechny problémy Andreje Babiše. A stejně on je schopen, kvůli nastavení v té společnosti, tak je schopen tvrdit navzdory veškerým veřejně dostupným informacím, takže všechno to je jenom kampaň a že on žádný problém nemá. V žebříčku vnímání korupce se loni Česko propadlo o 5 míst. Ze 180 zemí, které sleduje Transparency International, se ocitlo na 49. příčce. Hlavní příčiny propadu jsou podle české pobočky organizace ohýbání pravidel ve prospěch určitých ekonomických skupin, rozklad státní správy a případy politické korupce. Negativní hodnocení vývoje v tuzemsku tak pokračuje, protože i na loňském indexu si země oproti roku 2019 pohoršila, a to o 6 míst. Andreje Babiše v tuto chvíli vedou jako skutečného vlastníka holdingu Agrofert slovenské, britské a nově i německé úřady. Co to teď pro našeho premiéra a Agrofert znamená? Ta otázka by asi byla nejlepší na to, co to znamená pro Českou republiku a pro státní správu. Pro ně je to mnohem větší problém v tom schovávat hlavu do písku před tím, že Andrej Babiš je skutečným majitelem Agrofertu. Tyhle rejstříky, které se vyjmenovala, tak všechny 3 uvádí Andreje Babiše jako jednoho z 5 skutečných majitelů holdingu Agrofert. To, že v českém rejstříku uveden není, tak je právě problém pro státní správu, jak ona si má obhájit to, že nadále může dávat veřejné zakázky holdingu, jak mu může dávat dotace, když vlastně všichni kolem vidí, že to tak je. Agrofert samozřejmě neustále se obhajuje tím, že to jsou zahraniční rejstříky, to znamená, že tam je uvedeno něco jiného, je tam jiná legislativa, nedá se to porovnávat. Zjednodušeně řečeno, pokud já jsem akcionář nějaké společnosti, tak je mi úplně jedno, v jaké jurisdikci se nacházím, protože já držím ty cenné papíry, já držím tu akcii, to znamená, já jsem akcionář v Česku, já jsem akcionář v Zimbabwe a kdekoliv jinde, kdyby chtěli vědět, kdo je akcionář té firmy, tak tím budu já po celém světě.
nikde jinde, protože jsem ten, který to drží. A zjednodušeně tahle ta logika se uplatňuje i na Andreje Babiše. Tyhle ty rejstříky ukazují, že jsou konzistentní v tom, kdo drží ty otěže té firmy, a jedním z nich je prostě Andrej Babiš. A dokonce to dokládá i náš zákon o korporacích, ale tenhle ten argument nikdo z Agrofertu nebo přímo sám Andrej Babiš, tak ho nechce brát v potaz. Milane, my už jsme se k tomu teďka lehce dostali, ale můžou aktuální situaci se střetem zájmů premiéra Babiše nějak ovlivnit výsledky podzimních voleb do poslanecké sněmovny? Jaké jsou teď ve hře možné scénáře? Pokud bychom chtěli ještě víc tu situaci zkomplikovat, tak bychom se bavili o tom, co nastane, když Andrej Babiš nebude premiérem, ale zůstane hlavou a jakýmsi neoficiálním skutečným majitelem hnutí ANO. Protože ten problém, pokud on by nebyl premiérem a ministrem, tak se do jisté míry na něj nevztahují ta ustanovení střetu zájmů, která my teďka napadáme. Takže do jisté míry byl by vyřešen ten střet zájmu tím, že on by přestal zastávat tu funkci, která mu zabraňuje, aby Agrofert čerpal ty dotace. Na druhou stranu ale by se stal nějakým jakýmsi takovým stínovým hráčem, který by mohl všechny ty ostatní politiky ze své stáje tak neustále posunovat k tomu, aby podporovali směřování těch veřejných financí tam, kde se jich jako Agrofert může zmocnit. A to je vlastně něco, co už není postižitelné současným nějakým nastavením legislativy, ale všichni budeme cítit, že ten problém je vlastně úplně stejný. On jenom formálně přestane zastávat roli premiéra, ale ten střet zájmů bude jenom skrz ministry, kteří tam za ANO budou. Kromě toho, že se Transparency pouští do kritiky a investigativy, se naopak snaží přicházet i s nějakým možným řešením. Právě proto vznikl v letošním roce manuál pro řešení střetu zájmu ve veřejných zakázkách. Milane, pro koho ten manuál je určen a jak přesně má pomáhat? My jsme na základě několika kauz, školení a i diskuzí se státní správou, tak jsme přišli na to, že do jisté míry tady není nějaká sjednocující metodika. To, co by bohužel mělo dělat Ministerstvo pro místní rozvoj, tak neposkytovalo nic, co by jasně ukazovalo, jak se chovat ke střetu zájmu, a každý to tak nějak musel dělat na koleni. No a právě proto my jsme přišli s, dejme tomu, jednoduchými 8 kroky, které mají rozpoutat tu diskuzi a navrhnout možné řešení, navrhnout jednotný postup, jak někdo má identifikovat a eliminovat střet zájmů, a abychom to měli vztaženo k něčemu, tak jsme to stáhli k veřejným zakázkám. Reálně ten manuál je tedy pro státní správu, pro zadavatele veřejných zakázek, současně s tím je ale pro kohokoliv, kdo se zajímá tím střetem zájmu, protože dá se z toho, kvůli tomu, že jsme se to snažili dělat obecně a jednoduše, tak si z toho člověk může i sebrat nějakou tu inspiraci. Zjednodušeně řečeno, těch 8 kroků znamená, že budeš mít takový list papíru, na kterým budou popsaný lidi, kteří se podílí na administraci nějaké veřejné zakázky, a pak u těch uchazečů tak bude druhý papír, to znamená těch lidí, kteří se u nich podílí na té zakázce, a současně skutečný majitel, členové představenstva a další, kteří mají ten ekonomický zájem. No a ty dva listy se prostě porovnají. A pokud na těch dvou listech se objeví nějaké stejné jméno, tak znamená, že tam je nějaký střet zájmu a musí se vyřešit buď na jedné části, to znamená na té části státní správy, anebo na té části uchazeče. Pokud není možné ho eliminovat, tak zákon o zadávání veřejných zakázek už zadává tomu zadavateli, aby vyloučil takového uchazeče, a tím pádem by byl střet zájmu eliminován. Dotační kauza kolem programu ROP Severozápad míří k soudu. Vrchní státní zastupitelství v Praze podalo obžalobu na 27 lidí. Podezřívá je z manipulací při rozdělování evropských peněz. Týká se to i politiků, včetně dvou bývalých hejtmanů. S vyšetřovateli spolupracuje jeden z obžalovaných, někdejší ředitel dotačního úřadu Petr Kušnýř. Thank you.
od střetu zájmu premiéra Babiše i manuálu se posuňme ke kauze regionálního operačního programu Severozápad. Severozápad byl jedním ze 7 úřadů, které v programovém období 2007 až 2013 zajišťovaly přerozdělování evropských dotací v regionech. Na webu Transparency se můžeme dočíst, že úřad byl výjimečný tím, že se ve většině projektů objevily varovné signály ukazující na netransparentní praktiky při přerozdělování dotací. O jaké praktiky mělo jít a kdo za nimi měl stát? Zrovna ROP Severozápad je něco, co strašně hezky ukazuje tu sílu investigace, ať už z hlediska neziskových organizací, anebo i investigativních novinářů, kdy ROP Severozápad jako takový program, tak měl cca 600 projektů a z toho zhruba 550 projektů se dostalo do vyšetřovacích spisů policie. Na základě toho, co jsme zjistili buď my, novináři, anebo co zjistila policie vlastní prací. Ten ROP Severozápad ukazoval tu šíři a nadstranickost toho, že pokud jsou nějaké cizí peníze, které se mohou rozdělovat, tak neexistuje, nebo respektive tak existuje vždycky nějaká skupina podnikatelů, úředníků a politiků, kteří bez ohledu na týmové barvy, tak jsou schopni se dát dohromady a ovlivnit tu soutěž. To ovlivnění spočívalo v tom, a to už je teďka trošku až kliše, že existovaly prostě seznamy projektů, u kterých byly tečky, které označovaly tu preferenci. A ta tečka znamenala, že někdo přišel za tím úředníkem, ať už to byl politik, nebo ať už to byl podnikatel, nebo to ten úředník věděl sám, a věděli, že tohleto, to je ten spřátelený projekt, který musí projít. To znamená, to všechno, co my se teďka snažíme nastavovat, nezávislá výběrová řízení, vícero hodnocení nebo vícero hodnotitelů, všechno, aby to bylo anonymizované, aby lidi nevěděli, kdo to hodnotí a kdo to podává, tak to všechno šlo úplně stranou a zůstávalo to jenom u teček. A ty tečky znamenaly, že ze 600 projektů 550 jich tam bylo, slovy čísel, já mám pocit, že to byly necelé 2 miliardy a 1,9 miliardy, tak je těch 550 projektů. Takže vlastně existovalo jenom 50 projektů, u kterých buď byly čistý, anebo neexistovalo dostatečné podezření na to, že tam bylo to ovlivnění. Ale to byla strašně špatná zpráva pro českou společnost, protože celou dobu státní zpráva vždycky říká, že se snaží eliminovat veškeré střety zájmů, korupci, všechno je dobře nastavené, kontrolní mechanismy fungují. A najednou tady Leo Steiner, ten hlavní whistleblower, který tohleto odhalil a my jsme mu pak pomáhali i dopracovávat trestní oznámení, tak vlastně ukázal, že existuje celý projekt. Ne to, že, nebo celý program, ne, že někdo ovlivní individuální projekty, ale že tady existuje organizovaná korupce, která je schopná ukořistit celý jeden individuální zdroj peněz a ten si rozdělit mezi jenom sebe a nějakou úzkou skupinu podnikatelů, kteří z toho budou benefitovat. Jak konkrétně tedy participovala Transparency na celé téhle kauze? My jsme, tak jak jsem říkal, tak jsme pomáhali právě Leo Steinerovi i s dáváním těch informací dohromady. Součástí toho my jsme pak celou tu věc, kvůli tomu, že se k nám dostala takhle v rané fázi, tak jsme ji celou dobu monitorovali a snažili jsme se přicházet i s těmi konkrétními projekty a zjištěními z těch konkrétních projektů. A když pak padly veškeré ty rozsudky, tak jsme se snažili analyzovat, jestli tam opravdu teda dochází k tomu všemu, co my jsme indikovali, že dochází. A samozřejmě teď ty roky poté, tak spíš neustále monitorujeme, jestli náhodou ROP Severozápad, nebo respektive ty korupční střeva, tak jestli se náhodou nederou na povrch akorát v nějakém jiném programu. Ono doposud bylo obviněno 27 osob. Co se bude dít dál? Bůh ví? Veškerá ta svědectví, která jsou, tak už nejčastěji někam do médií unikly, to znamená, my si dokážeme udělat nějaký přehled toho, že opravdu nešlo o něco, co by bylo postaveno na vodě, ale že ta prokázaná svědectví nebo ta prokázaná propojení tam jsou. My sami jsme se pak věnovali konkrétním případům třeba z oblasti Chomutovska, kde tam vliv podnikatelů a politiků tak byl patrnější a bylo možné právě tam ukazovat ta jednotlivá propojení a to, jak se politika anebo taková ta objektivnost rozdělování těch dotací tak ohla hřebet před tím klientelismem a poslušně přesně udělala tečky u těch jednotlivých projektů.
Bohužel současně s tím, to, na co upozorňujeme nejenom v ROPu, ale i v ostatních případech, tak ten výsledek nikdy není jistý. My sami si stojíme za všemi informacemi, které my jsme podávali do veřejného prostoru. Na druhou stranu ten soudce může mít jiný názor, může dojít k nějakému formálnímu přehodnocení vůbec toho, jak byl vypracován ten případ, a trošku se obávám, že i taková věc může jít dostracena. Prezidentův kancléř Vratislav Mynář čelí taky obvinění z dotačního podvodu. Vedle obvinění z poškozování finančních zájmů Evropské unie. Podle dozorujícího státního zástupce způsobil kancléř 6-milionovou škodu. Policie stíhá i firmu, která peníze čerpala. Obvinění Vratislava Mynáře týká se 6-milionové dotace na penzion, který je součástí sportovního areálu v Osvětimanech. Pojďme dál. Vratislav Mynář, to je vedoucí kanceláře prezidenta republiky, podnikatel a politik, bývalý předseda strany práv občanů Zemanovci. Osoba pravidelně kritizovaná například kvůli chybějící bezpečnostní prověrce. Zastavme se teď na moment přímo u ní. Čím vlastně Hrad odůvodnil, že Vratislav Mynář nemusí bezpečnostní prověrku mít? Já ani nevím, jestli oni to oficiálně vůbec odůvodnili. Pan prezident řekl, že ještě v blahých dobách, kdy měl Mynář teprve požádanou prověrku, takže to je jednoduché, že buď bude kancléřem s prověrkou, anebo nebude kancléřem. Nakonec prověrka nebyla udělena. Kancléř Mynář se k tomu nějak formálně odvolal, nicméně prověrku nedostal a stejně neustále zůstává v té pozici. To jediné, co Hrad teda vždycky zmiňuje, takže teda samozřejmě ctí takovou tu tajnost některých dokumentů, to znamená, že se Mynář, pan kancléř Mynář, tak se neseznamuje s tajnými dokumenty. Nicméně, ačkoliv bych nechtěl tady posluchačům cokoliv podsouvat, tak pojďme si představit, že někdo je vedoucí kanceláře prezidenta republiky a neseznámí se s žádným tajným dokumentem. Tak buď teda není schopen vykonávat dobře svoji práci, anebo porušuje ten zákon tím, že se seznamuje s tajnými informacemi, ke kterým on nemá nárok. Podle Transparency má mít Vratislav Mynář za sebou pochybné aktivity nebo podezřelé projekty. Které to jsou? Já strašně rád odkazuju na Liglas Trading, ačkoliv to byla strašně malá kauza. Samozřejmě mezi tím pan Mynář s jeho aktivity v Osvětimanech, získávání dotace na zasněžování sjezdovky a podobně, to jsou věci, které se fakt dostaly do médií. Ten Liglas vlastně vyběhnul nahoru a tak Cimrmanovsky zase zašuměl dolů po té, co to nevyšlo. Nicméně on ten celý případ právě zase hezky ukazoval to využití těch otevřených zdrojů. Krátce, z ničeho nic, kancléř Mynář na hlavičkovém papíře kanceláře prezidenta republiky tak sepsal pozitivní referenci firmě Liglas Trading o to, aby ona mohla v Kyrgyzstánu postavit několika miliardovou hydroelektrárnu. Když se tenhle papír dostal na veřejnost, tak to bylo velké překvapení, protože nikdo neznal tu firmu. Ještě k tomu to bylo takhle zahraniční investice, fakt ve velký výši. No a tak se lidi začali, nebo novináři, my jsme se začali koukat na to, jak teda skutečně vypadá ten Liglas Trading, co to je teda za firmu. Koukli jsme se na webové stránky. Webové stránky uváděly reference povodí Labe, povodí Vltavy, ČES a tak dále. To znamená firmy nebo společnosti, instituce, které jsou relevantní k té hydroelektrárně. No nicméně novináři se taky začali ptát přímo těch referenčních institucí, co se děje. Některé z nich odmítly, že by vůbec jako s Liglasem jakoukoliv spolupráci dělali, a některé z nich řekly, že to bylo přesně naopak, že si vlastně Liglas najal je. To znamená, že oni ve svých referencích, už jenom ty stránky sami, tak ukázali ten rizikový faktor, že ty reference, které oni ukazují, tak nejsou úplně skutečné. Pak jsme se začali koukat na to, kdo je vlastně skutečným majitelem, protože to bylo SROčko, tak to bylo jednoduché jenom v obchodním rejstříku. A tam to vypadalo celkem v pořádku, ačkoliv to byla docela mladá firma. No ale protože se jmenovala Liglas Trading, tak se začali novináři koukat i na to, vlastně z čeho vznikla tahle firma nebo tohle okolí. A to vznikla z akciové společnosti Liglas.
No a akciová společnost Liglas už nebyla úplně tak čistá firma, ale byla to firma, která měla zanedbaný areál, kdo ví kde, všechno zarostlý trávou, měla několika milionové dluhy vůči státu a sám vlastně ten skutečný majitel obou těch firem, tak měl na sobě napsaný úvěr, popřípadě ručil svým majetkem a svými penězi vůči té akciové společnosti. No a najednou se to začalo všechno skládat dohromady, dokonce ten majitel tak měl ještě blízké spojení s advokátem Šachtou, což byla Šachta a Partners ještě v blahé paměti z dopravního podniku, což byla jedna z těch hlavních advokátních kanceláří, která jejich spolupracovníci teď stojí před soudem a obhajují se o tom, že teda neprobíhalo žádné tunelování. Tak se tyhle ty jednotlivé střípky dostaly kvůli jednomu malinkému SROčku, se dali dohromady a zjistilo se, že vlastně to všechno je jenom strašně jedna veliká šaráda. No a samozřejmě tak, jak to dopadá, tak když se tohle to dostalo ven do článků a začalo se to komentovat zleva a zprava, tak začaly být problémy. Nakonec ta firma tu zakázku nedostala, protože ona sama nebyla schopná se zaručit penězmi, protože tam ještě měla být nějaká záloha, kterou oni dají. Samozřejmě, když někdo ve stínu nebo pod rožku toho tajemství, tak ukáže jenom ten minářův doporučující dopis a řekne, že my máme takovéhle reference a jsme schopni to dodat, tak je úplně něco jiného, než když se to dostane na veřejnost. Všichni vidí, že ty reference nejsou skutečné, že ten doporučující dopis tak vlastně jako pochází od někoho, kdo tu prověrku taky nemá a není to úplně věrohodná osoba. A najednou jenom díky otevřeným zdrojům tak se ukázalo, že to všechno byla jenom jako snaha podvodně získat velkou zakázku, která kdo ví, jestli by se vůbec uskutečnila. Vraťme se teď na momenty ještě zpátky k té kauze, kterou si zmínil na začátku tohohle dlouhého projevu. Vratislav Minář získal hned dvě dotace na jednu ze svých nemovitostí, konkrétně na penzion v Osvětimanech. U obou nalezly úřady pochybení a případem se začala potom zabývat také policie. Jak to s dotacemi dopadlo? Ono to ještě není skončené. Nicméně ty dotace, které měly jít právě na ať už tu ubytovnu, tak vlastně se měly vracet. Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy tak nejdřív žádalo jenom menší část té dotace zpátky kvůli nějakému formálnímu pochybení, nad čím jsme kroutili hlavou, protože nám to přišlo zvláštní, že jejich menší formální pochybení je to, že kancléř Minář nebo respektive ta jeho firma tak neuvedla, že už dostává dotace na ten stejný projekt akorát z evropských peněz, což je přímý rozpor vůči tomu, aby mohli získávat tyhle ty dotace. Nicméně ministerstvo to teďka předalo na Národní sportovní agenturu, ať si to teda vyřeší oni, což nám taky úplně nedává smysl. Nicméně díky bohu aspoň ta evropská linka těch dotací, tak tam shodou okolností to byl taky regionální operační program, akorát ne Severozápad, který sám podle těch mediálních informací, tak sám jasně uvedl, že podle nich se jedná o špatné rozdělení dotací a že by vlastně žádali veškeré ty peníze zpátky. Mezitím kancléř Minář samozřejmě vydal taková ta citově vydíravá videa o tom, jak on se vlastně snažil jenom zachránit ten projekt, že to vlastně všechno bylo dobré. Když my se koukneme jenom na ty jednoduchá fakta, tak oni dostali původně dotaci na vystavení ubytovny pro sportovce. Ten projekt skončil hrubou stavbou. To znamená, nebyla tam žádná ubytovna, byly tam nosné zdi a dejme tomu střecha. No a on mezi tím ale řekl, že kvůli tomu, že se to dostalo do takovéhle škody, což už jako z našeho pohledu není úplně jasné, jestli tohle to opravdu má být ten projekt, když někdo si zažádá o vystavení ubytovny a pak ten projekt skončí hrubou stavbou a člověk by teda řekl, dobře, tak já jsem úspěšně realizoval ten projekt. To, kdyby se stalo, nevím, kdyby jsme to udělali my, tak mám pocit, že těch finančních kontrol by jsme měli mnohé. Nicméně on teda řekl, že se to vlastně snažil jenom zachránit, takže se snažil sehnat další peníze, některé soukromé, některé veřejné a udělal z toho wellness. Takže něco, co byla původně ubytovna, tak najednou je komerční wellness a
tak je trošku zvláštní, že ještě někdo, jako je kancléř Mynář, tak je schopen vůbec tuhle tu analogii obhajovat s tím, že je vlastně všechno v pořádku. Transparency podala na Vratislava Mynáře trestní oznámení pro podezření ze spáchání trestných činů dotačního podvodu a poškození finančních zájmů Evropské unie. Jak vypadá aktuálně tahle situace? Jak jsme si říkali před chvilkou, prověřuje to policie. To znamená, že to vyšetřování neustále probíhá a uvidíme, co se z toho vyvrbí. V tom případě už se zeptám jenom na závěr. Milane, já se 106 snažím ukončovat většinou aspoň v lehce pozitivním duchu nebo aspoň s nadsázkou. A pokusme se o to i dneska. Vybavíš si nějakou úsměvnou nebo pozitivní informaci, kterou si během své investigativní činnosti v Transparency zjistil? Tyjo. No ta možná pozitiv, ono to bude trošku takový kliše, ale že pořád může být hůř. Takhle bohužel tuhle tu práci už dělám dlouho. To znamená, že trošku taková ta deziluze musela nutně přijít. Nicméně když se nad tím snažím kouknout takovou tu ptačí perspektivou, tak podle mě už jenom to, že jsme se tak dlouho snažili spolupracovat s novinářema a ukazovat ty výhody otevřených zdrojů, tak se to dostává do situace, kdy nejenom ty novináři, ale i občané ví jak a snaží se si získávat ty informace. A to je pro mě strašně pozitivní posun, protože povětšinou my jsme nikdy neměli asi tak strašně velkou skepsi, jako máme teď, kvůli tomu, že my jsme o dost těch věcí nevěděli. Takže my jsme jako Česká republika, tak jsme si nemohli přiznat, že máme systémový problém. A vlastně v tom veškerém marazmu a v těch veškerých kauzách, které se teďka točí týden co týden, tak ale je to světlo na konci tunelu, že teďka my jsme si schopni přiznat, že máme ten problém, vidíme, kde ten problém je a víme, kam máme směřovat nějaké to řešení, což pro mě je vlastně pozitivní zpráva. Tak to aspoň lehce ukončujeme dnešní vydání 106. Do studia za mnou dorazil promluvit vedoucí analytik Milan Eibl. Milane, díky za rozhovor a ahoj. Ahoj, díky moc. Od mikrofonu se loučí Martina Foldinová. Uslyšíme se opět za 2 týdny.